mládeži. Já vás opět srdečně zdravím. Mluvíme o daru nového života, o tom, co máme, když jsme uvěřili v Pána Ježíše Krista. Jsou věci, kde nás Bible vybízí, abychom je dělali, abychom za nimi šli, kde Pán Bůh nám říká, tudy pojď, to je dobré. A někdy zase říká, tudy nechoď, to je špatné, to není dobrá cesta. A Pán Bůh ví, proč to říká, proč nás varuje před tím, kudy nemáme chodit. Jsou to věci, které nás potom mohou vést k jednání, které není dobré. To znamená, že neprospívá nám ani druhým a navíc potom nás toto jednání vede ke svázanosti, svazuje nás, činí nás nesvobodnými. Vstupuje do našich životů a kazí, maří, boří, prostě kam vejde. Takovým příkladem je třeba lež. Pán Bůh říká, miluj pravdu a jdi za ní. A pokud tě něco bude nutit pravdu neříkat nebo lhát, pokřivovat skutečnost, říkat, že skutečnost je jiná, než doopravdy je, tak to prosím nedělej, protože to není dobrá cesta. A opravdu je to tak, lež je takový veliký bojovník, je to něco velikého, co je větší než my. A pokud se mu vydáme do služeb, tomuto bojovníkovi, té lži, tak on nás přemůže. On má tajné zbraně, prostě je daleko větší, než jsme my. A my proti němu svůj boj nemůžeme vyhrát. Můžeme mu začít sloužit, můžeme začít dělat to, co on po nás chce, tento bojovník, ale brzy zjistíme, že je to pro nás problém, že se necítíme dobře, že nás to začíná tísnit z jedné strany, z druhé strany. Když někde řeknu něco jinak, tak pak to musím říct zase ještě někde dál, aby se to neprovalilo, že vlastně tady neříkám pravdu. A pak to musím říct ještě na třetí straně a na čtvrté a na páté. No a pak už vlastně nevím, co jsem kde říkal, protože už jsem to zapomněl a už je to dávno. A teď nevím, co si lidi myslí a co ví a co neví a jak to je. A tak se do toho člověk zamotává víc a víc, až nakonec zjistí, že vlastně nemůže už vůbec nic a že začíná tušit, že asi všichni ví, že pravdu neříká a teď je mu v tom blbě a neví co a jak. A tak se do toho propadá hloub a hloub a najednou cítí, že by potřeboval ven z toho všeho, z toho žaláře, do kterého se dostal. No a tak se začne spouzet a chce prostě s tou lží nějak zatočit, ale zjišťuje, že už to nejde. Že ta lež má natolik ve svých spárech, že má natolik ve svých rukách, že už prostě nemůže proti ní jen tak povstat a vybojovat si svoji svobodu a odejít. Tam to chce prostě radikální zásah, prostě pokání. A chce to opravdu, aby ten člověk jasně ty věci pojmenoval, činil z nich pokání, umluvil se těm lidem a začal na novo s boží milostí, s božím odpuštěním. A protože Pán Bůh tady to ví, že prostě lež je něco, co nám může takhle poničit život a může se stát, že člověk se z ní nikdy nevymaní, no, že ten bojovník opravdu nepustí toho člověka, pokud člověk nemá Boha, neví o té možnosti činit pokání, narovnat ty věci zpátky a to nejenom z vlastní síly, ale právě z boží pomoci. Že Bůh ty věci promění i uvnitř v tom duchovním světě, tak často ta lež ho může přivést až ke konci. Může mu nějakým způsobem vzít život. Tím, že ten člověk žije život v nesvobodě do konce svého života, nebo dokonce o život může připravit. A tak zásadu toho nového života je, že žijeme v lásce k Bohu, které se projevuje tím, že bereme vážně to, co nám říká. Že opravdu, když říká, abychom nepřekrucovali skutečnost, nelhali, takže tak budeme brát, že to prostě dělat nebudeme. Protože Bůh je dobrý a ví, proč to říká. On nás nechce dostat do nesvobody, nechce nás dostat do závislosti. Chce, abychom naše životy žili ve svobodě, v tom dobrém, co on pro nás připravil. Tak vám přeju, ať i tady ten den žijete dobře, žijete s Bohem, následujete ho a jednáte tak, jak Pán Bůh chce, protože to dobré. Mějte se moc dobře. Ahoj.